Ahoj, jdu si dělat bramborový salát, ale takzvaný kyselý bramborový salát. A to jsou brambory, cibule, okurka. Někdo to prolévá, když už je to smíchaný, lákem z těch okurek. Já jsem dneska v dobrém rozmaru, udělala jsem si majonézu, já si to udělám s majonézou. Takže nejdřív si ty brambory byly uvařeny ve šlubce a jsem si je nadrobno pokrájela, tak je prosolím. Tak, přidám tu okurku, a přidám tu cibulku. To je všechno, z čeho se ten salát bude skládat. Spolu to promíchnu. Tak. A teď si tam vyklopím nebo přidám poctivou porci majonézy. Jak jsem říkala, jsem si ji udělala. A teď si tam takhle majonézu přidám a nešetřím. No a teď tam tu majonézu prostě a jednoduše vmíchám. Tak, salátek je hotov. Tak si jako vždycky dáme vzoreček. Já tenhle salátek ani nemusím mít na chlebíčkách nebo na něčem. Já ho ráda tak samotnej. Ani nejde vyklopit z té lžíce. Tak, naše porcička, já dneska breptám, co to je. Naše porcička kyselého bramborového salátu. Místo lákem, smíchaný s majonézou. Protože je neděle. Tak. Dobrou chuť. A k tomu našemu salátku smažíme kuřecí řízečky. A tady je náš salátek kuřecím řízečkem, a protože okurčičky není nikdy dost, tak okurčička nejen v saláku, ale ještě i na talíři. Dobrou chuť!